Opakování učiva, strana čtyři, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si grafické znázornění, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha zní: Žáci se učili měřit teplotu. Okolik stupňů Celzia méně Naměřili žáci ráno než odpoledne 8.00, tak to je ráno. A podíváme se na grafické znázornění, tak tady na tom jakoby teploměru znázorněném zelenou přímou čárou dosahuje teplota až kam? K 9.00. K stupňům, to je to malé kolečko, Celzia. Jednotky jsou uvedené tady. 13.00, tak to je odpoledne, hodinu po obědě. A kolik naměřili ve 13.00? Světle modrá čára dosahuje až sem, takže to je 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 stupňů Celsia zapíši a nezapomenu na jednotku teploty. 17 stupňů Celsia. Cože to mám? Počítat o kolik stupňů Celsia méně naměřili žáci ráno než odpoledne. Takže zjišťují tento rozdíl. Rozdíl mezi těmito dvěma čísly, jak to zjistím, no když od toho většího čísla odečtu to menší. Takže 17 ale nezapomenu na jednotku, stupňu celzia minus devět stupňů celzia rovná se, a nyní si chvíli počkám na výsledek. Tak, už to někdo řekl? Řekli jste osm? Chyba. Dej, to je dobře, už se se mnou hádáte. Ano, je to dobře, ale chybí u toho jednotky... 8 stupňů C, když počítám příklad, kde mám nějaké jednotky, tady to jsou jednotky teploty, tak musím i ve výsledku zapsat tu jednotku. Takže 17 stupňů C minus 9 stupňů Celzia rovná se 8 stupňů C. Výpočet máme, a co takhle napsat odpověď? Ale to si znova. Přečtu otázku, o kolik stupňů Celzia méně naměřili žáci ráno než odpoledne. Ráno žáci naměřili o 8 stupňů Celzia méně. Jdeme psát. A znovu zde nemáme pomocné linky, tak si jenom takhle naznačím první a druhou pomocnou linku, abych věděl, jak vysoká budou ta vyšší písmena. Takže začnu ráno velké R, protože je to na začátku věty. Rá. No. Tady mám rano. Ráno. Žáci. Žá. Cip, co je měkká souhláska. Žáci, proto měkké i. Naměřili na mě, m, e, s háčkem, na mě, ři, li, takže na mě, m, e, s háčkem, ř je měkká souhláska, měkké i na mě, ři, žáci, to se dozvíte někdy později, proč je tam měkké i, ale je to kvůli těm žákům, o, osm, a nezapomeneme na jednotku stupňů Celzia méně m e ně n e s háčkem méně -e tečka na konci věty ráno žáci naměřili o 8 stupňů Celzia méně tak myslím, že tam mám všechno. Splnil jsem všechny úkoly vypočítal napsal odpověď četl z grafického znázornění takže to máme všechno no a vy to samozřejmě dokážete samostatně do sešitu